인사하려고 슬쩍을 밀어요.
Takže budeme se mají hotovo 18.26. Yeah.
Marca. 9 minut. Takže Němčice Ačko mají svůj rybovku za sebou v čase 2. Oh.
Máme hrubu z kapsy. To jim nedáme! To bude hotovo! To bude hotovo, to jim nedáme! Co dostali? Rum! Já jsem tam, já tam neznám žádnýho, to tak nejde. Je, Peťo? No. To jsou Bčka. To mě spojeme. Co děláš ty maximální? To je mě, jsem chtěli maximální. To je malá noc. To je velký manča, to moc nevím. Já to na snap tam půjčám. Dobrý, kde mám taky. Mám taky. Já se nezmožím. Honzo, to už si stalo se zase se prohne, co? Jo, ty křenové. Já to, je otrém.